A pro mě teda působíte jako totálně kompaktní trojice, která se zná od jak živa. My? Luxusní. My si hodně plácali, jak odešla. Tak hezky skromně říkáte, že jste nejlepší podcast v České republice. Je to tak? Vyděláváme podle mě na tak krátkou dobu jako hodně dobrý prachy už podle mě. Jakože... Hele, řekněte kolik a pak běžte. Jeden manažerský plat, ještě s druhým polovičním manažerským platem. Pohodě, asi tak, díky no. Za upřímnost, tohle stačí, není potřeba. Jo, máte název. Měli jsme být upřímný. Což vlastně ví i diváci, že často u YouTubeových hostů, a to tady prostě přiznám, tak často já ani nevím, kdo to je. Jo, jo, takhle, že bychom to byli, dali do telky třeba. Třeba, no. No, tak to vůbec. Vítejte u dalšího Behind the Podcast. Tentokrát máme pro vás podcast bez názvu Vláďa, Sem a Filip. Hoši, vítejte. Yes. Ahoj, díky. Děkujeme za pozvání. Konečně někde. Vy jste ještě nikde na rozhovoru nebyli? Jako v téhle svaté trojici? Nebo? Nebyli, nebyli. Takhle, to, že jste byli, Vláďo, na rozhovoru, tak to je nám jasný. Já jsem byl jasný. Mimochodem, tady takhle ten den doporučujeme přímo behind the Instagram, kdy jsi byl, 2 roky jsi říkal, že to je zpátky? Dva, tři roky. No, tak tam můžete mrknout. Teďka behind the podcast, mnohem sofistikovanější rozhovor, jo? Je to tak? Na to vás chci připravit. Vy, jako trojice, jste teda ještě nikde v této sestavě nebyli, to znamená, dobře, vážíme si toho, že jste přišli, a taky je to možná proto, že spolu fungujete jenom chvilku. Relativně. Jak dlouho vlastně, jo, no. V podstatě jo, jakože my jsme první díly podle mě natočili v listopadu, nebo nějak před listopadem, ale my jsme měli pak pauzu. Vánoční. Cca 4-5 měsíců byly prázdniny. My jsme se na to vykašlali jako zase, no. Takže no. Jako teď aktivně od května. Ale ne, tak na to, že to máte, mně to zatím teda pořád přijde jako takovou zábavu, takovou příjemnou bokovku. Fantastický čísla, funguje to a hlavně máte skvělý hosty. K tomu všemu se dostaneme, ale nejdřív mě zajímá, jak se tahle svatá trojice dala dohromady. Tak jo, začnu. Já jsem zase, ok, pojď od začátku. Já jsem na začátku nebyl, takže... Možná máte nějakého tiskového mluvčího? A já. O jednom víme. No ono to bylo takhle, že... Já jsem dělal dlouho podcast, tak jsem jako přemýšlel nad tím, jak to udělat, tak jsem pak šel za Filipem. No jsme si řekli, že bychom to mohli nějak vymyslet. To je tady. To je Filip. Jsem mi ukázal tady. Tak jsem měl nějaký koncept, jak by to mělo vypadat a hledali jsme třetího, tak jsme měli jednoho youtubera, ještě s ním jsme to taky zkoušeli a ten díl jako byl v pohodě, ale my jsme byli všichni stejní, že to byla jako sranda. Nemyslím jako humorově jsme byli stejní. A najednou jsem řekl, že chcem asi najít někoho jiného a pak jsem se našel sama někde na YouTube. Tam mi vyskočil jeho podcast shodou okolností, mluvil o basketu. Divný. Já to nikdy neslyšel, já jsem dělal takový podcast prostě k takovému projektu basketbalovému. Ano. A mě viděl někde plně přes The Street. No, nás právě mrzelo, že jsi s tím trošku přestal, my jsme tím měli samozřejmě v hledáčku a chtěli jsme tě sem do Behind the Podcast jasný, pozvat. To je jasný. Ale... Nevadí. Já jsem je rád vzal, takže v pohodě. Takže nějak takhle to bylo. A myslím si, že pak jsme nějak začali, no já jsem mu pak napsal, tak jsme šli ven, šli jsme na pivo, prostě jsem mu to vysvětlil, fakt super den. No a pak jsme začali točit, jako my jsme se vlastně těch prvních dílů vůbec neznali. My jsme tam vlastně seděli jak random lidi, fakt. Takže tak a od té doby takhle to prostě začalo, no. Ne, můžeme říct backstageovou informaci, že jsme vlastně dole spolu seděli na kafi, jen tak jsme se seznamovali, abychom vlastně věděli, co se vůbec bude dít. A pro mě teda působíte jako totálně kompaktní trojice, která se zná od jak živa. To je možný, no my jsme jako celkem podobný, jakože se tak neserem, nebo? Ne, jako všechno, jako přirozeně to prostě všechno sedí, že tam asi není co rozebírat, že většinou prostě to buď klapne, nebo... Nebo jako neklapne. To, přesně tak. Jo, jako, proto jsme zkoušeli i ty první díly, že jestli to bude fungovat prostě, tak jsme to natočili a fungovalo to prostě. Ale vlastně poprvé mi přijde, že se to dá použít a sedí to, jak se říká, je to pudový, buď to půjde, anebo to nepůjde. Ne, tak právě, no. U vás to teda zatím jde. Jako bylo to štěstí, si myslím, že jsme to říkali, jako že jsme potkali někoho, jako koho neznáme, že jo, takže jsme si jako sedli, to se málo kdy stát, to byla podle mě jako fakt... Jako random věc, že? Samé máš štěstí. Ne, počkej. Co se máš? Ne, úplně na vážno, je těžký vymyslet moderátorskou dvojici, která by fungovala, no, natož trojici, která by byla kompaktní a, jak jste říkali, neštvali jste se. Hmm. Důležitý. Máte třeba mezi sebou nějaký role? Já nevím, napadá mě Backstreet Boys, jo? Samozřejmě tam byl blondiák, který byl sladkej, pak tam byl jeden pokérovaný týpek,
někdo má dlouhý vlasy. Masák, že jo? Vlastně. Máme vlastně jako roli jsme si sami nedali, ale dala nám je Lily z Real Talku jednou, takže jo, řekla, vtipný, chytrý a barevnej. Takže vtipný to nebylo, ale... Jako my jsme koukali, že OK, ale... Ne, nemáme, máme, jako, máme to udělané tak, že já to vlastně vedu, že já to uvádím a vlastně kluci mají jako na ty svoje nějaký doplňující segment, čeho se chcou zeptat. Takže se ptám, každý se ptá na to, co ho zajímá. Je to v podstatě ten bonus, že jo, tak ten děláme většinou i bez vládě, takže... Je to takže tak, jakože... Ten vlastně nevidí diváci, když tam nejsou. Tiskovýho mluvčího normálně odpálili. Já odpálil sám. Ono je to hrozně přirozený, že... To není... Podle mě bychom si to komplikovali, kdybychom hrozně vymýšleli, kdo co, třeba nevím. První část jako vede Vláďa, a druhou část Filip, třetí sám. A ono je to prostě, že přirozeně se začneme bavit a tam jako lítají prostě otázky, co každého zajímá, že to není jako na sílu. Vy jste důkaz toho, že u piva vznikají ty nejlepší věci, které prostě nějak jako fungují. Je to tak. Dobře. To bez tak. Piva. Měli jste zajímavý hosty. Sugar Danny. Yes. To je třeba někdo, kdo na rozhovory moc nechodí. K vám přišla a jaký z toho vy máte pocit? My? Luxusní. My si hodně plácali, jak odešla, jakože dobrý, jako máme, oni tam k nám chodí jako sami, my ani moc nepřemlouváme upřímně, jakože... Jako není to, že to trvá hrozně dlouho, my jsme to dali za úkol Samovi, že jo, ať to vyřeší, takže to celkem padlo, ale nevím, jako... Kouzlo osobnosti. No, to tak. A nebo typu. No, takže prostě jsme jí řekli, nebo on jí řekl, ať přijde a... Dobrý, jako ani neprotestovala. A tam většinou jako hrozně funguje to, že většina těch hostů, co třeba jdu zvát, nebo jdeme zvát, tak podcast sledujou. Jo, no vlastně. A to je prostě, jako pak podle mě je lehký jako tam dostat, takže. A čím si vlastně vysvětlujete ten váš úspěch, že fungujete tak jako začali jste, pak 5 měsíců pauza, teď zase frčíte, tak se to nakoplo, jede to. Zase přijdou Vánoce, to je vaše krizový období, tak uvidíme, jestli to přečkáte. No. To neříkej tady. No ne, tak minulý Vánoce 5 měsíců pauza, jo, takže... No, to je pravda, no, ale to byla taková jiná číta, to byla taková jako interní věc, ale teď je to takový, že máme přetočeno jako fakt, že teď máme na měsíc, jsme měli přetočeno, protože jsme rušili studio, teď už máme nový, takže my jsme si to jako všechno, teď to děláme, jako... Myslím si, že to vedeme jako firmu, ještě se máme jako podle mě co učit, tak aby jsme fungovali všichni, aby každý dělal, co měl. Ale ve výsledku se vždycky nějak domluvíme a vždycky to máme dohromady, no. To je to, na co se chci zeptat. Vy to teda máte tak, že to vedete jako firmu. To už tady taky jednou bylo. Pojďme to vést jako firmu. To je náš vzor, no, tomhle. Jo? Tunelovat. Je to vytunelovat ten YouTube. Ale jestli vlastně třeba teď někdo kouká a říká si, ježíš, kluci, sympatický, jestli podle vás existuje nějaký recept na to, jak to dělat dobře? Recept na úspěch? To neexistuje. Já si myslím, že je to i tím, že jsme jako... Je to asi tím, že já jsem youtuber, že jo, prostě, a jak, spolu jak všichni fungujeme, no, že mně si přijde, že když se zase dělám na nějaký načí podcast, tak je to interview a oni tam za náma jdou si pokecat a nám jako... Mě nás vlastně ti hosti zajímají, nezajímají, jako my se s nimi bavíme, ale o věce, co nás zajímá. Takže třeba, když byl u nás Jirka Procházka, tak jsme s ním řešili, co dělá doma, jako když je sám, a nebavili jsme se vůbec o tom zápasu. Jako, ale že... to je podle mě super, protože mám pocit, že on třeba prošel takový kolečko těch rozhovorů, že byl z toho úplně unavený. Právě. Vím, že my jsme ho měli i u nás na Evropě 2 a naštěstí jsme ho chytli ještě na začátku, kdy o tom chtěl vyprávět, bylo to skvělý. A pak jsem chytl nějaký rozhovor třeba ob 2, ob 3 dny a už tam tak jako seděl. Bylo to poznat, říkal, furt dokola to samý. Ono, na druhou stranu, co vymyslíš za otázky? Jasně, no, zajímají tě ty věci kolem toho zápasu, ale jeho už to evidentně nebavilo. Takže jde to stejný, co teď říkáš, my jsme přesně viděli rozhovory před tím, když už jsme ho měli domluvený, viděli jsme rozhovor, co vyšel s ním a byl tam jako, chci říct, jako nasranej, ale byl takový podrážděný. Jako, chápu. Jo, a my vlastně už věděli v tu situaci, že prostě jde k nám, tak my vlastně nejdem řešit vůbec zápas, protože všechno už padlo. Jako co, jo, a mega co si to jako... užil, jako říkal, že to bylo fakt fajn, tak jsme říkali, no tak, uf. Zažíváte stejný pocity jako Jirka Procházka, tady. My máme často... O tím, že jsme někde nebyli, tak zatím je to tak dobrý. Zatím je to dobrý. Si dostaneme pás, tak možná. Vy jste říkali, že to vedete svým způsobem jako firmu. Každá firma by měla něco vydělávat. Tak to tady není vůbec problém. Ne, jako vyděláváme podle mě na tak krátkou dobu jako hodně dobrý prachy už podle mě. Jakože, řeknu to na rovinu. No, počkej, v rámci toho podcastu. No jasně. Ten podcast na...
vydělává dobré prachy už, jako. Ne, máme se dobře, jako jsme to fakt nakopli, to už je prostě regulérně, já nevím. Jak to říct, kluci, prostě to řekněte tak, jak to je. Hlavně neříkat číslo. Vyděláváme. Řekni nám konkrétně, co tě zajímá. Dobře, jdu na to obšírně, řeknu to, jak to je. Vyděláváte, super, že to řeknete, protože stejně se to vlastně víceméně ví, nebo to všichni jako zjistí. Já hlavně nechápu, když se někdo právě někdo takhle ptá a někdo úplně z toho dělá. Ne, ne. Proč, jako ne, nemyslím moderátora, ale že nějaký ty hosti, nechápu, proč na tyhle otázky jako neodpoví. Neodpoví. Když je to jasný. Jako, že, jako, takže že... kolik? hej, brzdi, jo? Jinak nemnu prdele. No, takhle, tolik... Že hele, to, že... řekněte kolik a pak běžte. Tolik, že to za to stojí, bych řekl, takhle bych to řekl. Jo, ne. Jako zas takhle, my si to dělíme, jako mám všichni rovnej díl, jo? A to je prostě to, aby jsme to, jak jsme to vlastně zakládali, tak jsme si říkali, hele, vezmeme si všichni stejně, aby jsme proto dělali všichni jakoby to sami, aby jsme se nikdy nepohádali o penězích. Takže to je tu důležitý. Jestli jsi to vymýšlel ty, je vidět, že toho máš za sebou fakt hodně. Je to tak. Ne, ale to byly si... nějaký podělky. nějaký podělí jsem měl. Ale ne, řekli jsme si to, i když jsme šli se Samem, tak jsme si jednoho dne sedli a říkali jsem, hele, tak já tady rozhodím nějak ty procenta, tak jsme s Filipem měli jako ještě úplně jinačí čas a to. A pak, jak přišla ta první nebo druhá výpad, tak jsme si řekli, hele, budeme to dělat všichni prostě podobně, protože začalo to růst a říkal jsem si, že jednoho dne se může stát tenhle konflikt a to je nejhorší zahádat o penězích, takže jsem říkal, hele, dáme všichni tři stejně, bude to dobrý přivýdělek jako už a budeme spolu jako vycházet na pořad, takže ta minimální ta doba toho, že bychom se měli pohádat, je jako úplně mizivá. Rozumíme. No ne, tak na penězích svým způsobem skončila i spousta slavných trojic, čtveřic, kapel, se skupení. Ale tak jo, tak to takové. Dobře, a můžete teda říct kolik? Tak já nevím, tak aspoň jenom naznačíme, jak jak říkají v politických debatách, no, jo. Neutíkejte mi z otázky. Ne, ale nechci jako částku, ale zajímá mě třeba, řekněte, máme z toho průměrný plat, nebo... No, jo. No takhle, jak se to dělí mezi ty tři, tak ono to vlastně jako je fakt jako přivýdělek, když tak řekneme. Zároveň, kdyby to dělal jeden, tak myslím si, že je dost jako v klidu. Jako už neřešíš. Takže, kolik je průměrný plat? 30. No. To v daní, vole. Pod. To máme jako... 36, tak, 36 a něco podle mě. Tak co je manažerská pozice? Kolik má manažer? Fakt dobrý. Dobrý manažer 70. No tak ne, to je... No, 70. Tak jsme manažeři. Celkově se vším všudy, jakože jestli bereme i ty bonusové věci, asi se ptáš i na tohle, tak já nevím, kolem kila dohromady. Cca. To ještě víc. Může to být v nějakým rozmezí. No počkej, ty říkáš jakože dohromady? No. Nebo každý? Dohromady. Ty jsi něco zatajil? Ne. Ty jsi měl říct. Každý. OK, ale je to takhle, je to podle mě jeden manažerský plat ještě s druhým polovičním manažerským platem. Pohodě, asi tak, díky za upřímnost, tohle stačí, není potřeba. Jo, máte název, tak mi už hele, v tomhle tom už nejde o 5 kila. Ale my jsme potřebovali, víš, když byl koukat třeba někdo z finančáku, aby jako věděli, jak to jako jede, teď někdy vyšel článek, že youtubeři, tiktokeři a lidi na Instagramu a na Facebooku nedaní vůbec, no, takže... To je v klidu, já už jsem mám si nějaké takové zkušenosti. Ne, to jako naštěstí se nebojím, jako já vím, jak jsem začal točit, tak mě tak všichni strašili s tím finančákem, že to fakt řeším hodně, jakože fakt... OK. Vyděláváte, to mě ještě zajímá, jakože na partnerství nebo na shlídnutí? No jenom shlídnutí, jakože partnerství, reklamu se ptá, že no, jako, no, jasně. To jsme zatím jako nedělali externí. Teď budeme mít první, teď a to jsme jako první. Nacenili, jako fakt hodně nacenili a to nám to dali, ale oni nám něco dávali a já jsem říkal, jako, že fakt za koruny to už dělat nechcem, tak když už uděláme reklamu, aby jsme z toho měli jako fakt jako balík, no. Přijde mi, že v tomhletom jste teda jeden z nejprogresivnějších podcastů u nás, nebo nemáte ten pocit? Jakoby, v čem? V tom, že si to dokážete vlastně jako pěkně speněžit. No, jako tím to je... způsobem, jak k tomu přistupujete. Jo, já si myslím, že to je tím, takže sám dělá ty eventy a celkově pro interprety, takže má ještě taky podnikání a já vlastně tohle, co dělám celý život, takže vím, jak to udělat jako nejlíp. A Filip vlastně se mnou jako vyrůstal, takže on má úplně ty stejné zkušenosti, takže vlastně už víme, jak to dělat. Kdybychom to asi dělali poprvé, tak si myslím, že to není vůbec dobrý. Jakože... Okay. Jako znaš, no jasně, jako kdybychom byli úplně první youtubeři všichni, tak si asi řekneme tak 5x méně klidně. Jako, jo, myslím, no. Určitě. Problém. Super. A byli bychom spokojení. No, a teď nám měla píše, voeb, okamžitě blokovat. Ne, jako fakt se snažíme to udělat tak, aby to dávalo smysl i z té značky a aby to nebyl
takový jako pod cenou. Co se týká hostů, to je asi alfa omega toho, abyste měli schytnutí a tak dále, všechno se na to navazovalo. Tak měli jste Sugar Danny, měli jste Terry Hodanovou, taky třeba jako zajímavý host. Pojďte ještě vystřelit někoho, kdo vás hodně bavil. A byl takový exkluzivní, že neprošel všechny podcasty v České republice. Opat ten streamer vlastně. Jo, ten Opat, ten má, nevíte, má skoro 900 tisíc, jakoby ten podcast. Potom jsme měli, jak říkáš, tu Sugar Danny, za mě to byl Jirka Procházka, potom to byl Erik Meldík, to je přesně, to je jeden z velkých dílů potom. Tak ta Mína, tam jsem ani nebyl teda, ale ten dělá dobrý číslo. Jo, ta Mína, ta byla taky jako dobrý celkem, no. Co jste rozebírali s Mínou? Její psychický zdraví, jakože je nemocná, takže. Tak tyhle věci z osobně, ona byla jako dlouho pryč a je to takový jako vidět hezky, že jak jsou ti influenceři na nějakém vrcholu a pak jako zmizí, ztratí se, tak to vždycky, to vím, jako to nesvědčí nic dobrýho, jako že se jim něco stalo, jako že psychický problémy nebo takhle to mačíní. Teď možná otázka malinko na tebe, nezdá se ti, ty s tím máš větší zkušenost, že to k tomu tak nějak ty lidi nasměruje? Ten život na těch sociálních sítích k tomu, že malinko jako vyhoří a že si fakt musí dát jako pauzu, že to je vlastně takovej hype v určitý chvíli a oni bez zkušenosti do toho hypu vlítnou, že to vlastně jako nejde ustát? Já si myslím, že za těch 9 let je to jako tak, no, že já jsem to tak měl taky, jako, že jsem to fakt dělal 3 roky v kuse, nějakým způsobem se dařilo a až po 3 letech jsem měl jako fakt ten příval peněz a tak, jak se o tom všichni povídají. Takže to bylo těžký, no, to jsem se tak na 2 roky vyřadil, ale jako ne, že bych jako nic nevydával, ale prostě jsem si užíval život, jako fakt jsem snad dělal snad všechno, co se jako dá, tak potom jsem měl nějakou pauzu, pak jsem měl takové to vyhoření, že jsem nějaký špatný okruh lidí, potom jsem začal jako cvičit a už jsem se udělal takový vlastně svůj okruh lidí a přátel, to už je teď poslední 4 roky a jako čím seš starší a tím víc to děláš, spíš hledáš věci, kde se můžeš chytit, aby s tebou rostla ta cílovka. Protože já nevím, kdybych dělal třeba furt ty reakce, mimochodem jsem tady byl na tom rozhovoru, to během Instagram, a říkal jsem, že po 3 letech už nechci moc točit ty reakce, chci dělat něco jiného, a pak se to splnilo, jako fakt po 3 letech. Takže vlastně ty jak, záleží kam míříš, ale když chceš být youtuber a chceš být jako ta veřejně známá osoba, tak musíš hledat ty projekty, aby furt ty lidi odchovával na jinačích projektech, takže, a když se vrátím k té otázce, tak jako ten život k tomu určitě spěje. Hosty jsme probrali, když třeba chcete nějakýho hosta, tak podle čeho toho hosta vybíráte, toho hosta do budoucna. Protože asi chvilku trvá zpracování, chvilku trvá to, než ho k vám vůbec dostanete, teď aby to ještě bylo aktuální. Zároveň, aby neprošel další spoustu podcastů, trošku jsem si na tu otázku teda odpověděl, jo? Ale zajímá mě to ještě z toho vašeho pohledu. Hele, jako takhle, hosti nás fakt napadají různě prostě v průběhu dne, večer si píšeme různě jako random, fakt jako a vždycky čekáme, jestli se na něm shodneme, prostě máme to daný jako, ať si řekneme všichni jako chceme ho tam, nechceme ho tam, jo, blablabla prostě. A na druhou stranu jako to, jak jsi říkal, že to dlouho trvá, tak nám to jako moc dlouho nikdy zatím jako netrvalo, že by host jako, že bychom na něj čekali třeba ten 2 měsíce, jo, nebo něco takového, to prostě... Nevím, jakože ty, co jsme si vybrali, tak vlastně i ten podcast sledujou, všechno je jako bavilo vždycky a asi tam chtěli teda co nejdřív, že tak řeknu. Asi jako možná pár nám neodepsalo nějací herci, si myslím, že jsem kdo? Psal. To jo, nevím, ještě bych počkal, jestli neodepíšou. To už pak bude jasný, že už nepřijdou, ale jako pár jo, no, ale když už se neozvou nebo něco, tak si řekneme, že nám je to jedno, jako že my to moc nepotřebujeme, to je spíš jako podle mě, i ten rozhovor u nás je pro obě dvě strany jakoby dobrý. Si myslím, že teď je to v té fázi, že ale oni hlavně se tam nejdou řešit svou kariéru, oni tam jdou řešit to, jaký jsou, jako pokec. Co řeší. No, přesně tak. Jak jsi to řekl, no, že jak je to pokec, tak nám nejde o to, ať je to interview, že to je aktuální, nebo jako jasně, když je něco aktuálního a rovno se to spojí, tak jasně. Je to nejlepší, ale my se tam prostě někoho pozvem, který nás jako baví prostě v soukromí, třeba se s ním známe nebo víme, jak vystupuje a chcem se s ním pokecat, tak u piva prostě. Super. Máte někoho, koho teďka byste jako chtěli získat, nebo teďka, tak jako nějak do budoucna, někdo jako kde je vysněnej a třeba zatím neodepsal? Upřímně, koho byste chtěli? Upřímně, asi já osobně někoho asi nemám, jakože, jako... asi všichni mě baví tak podobně, nemám nikoho tady, který... To tam nutně musíme mít. Ne, on trošku to souvisí s tím, co vlastně máte rádi, jo? Že nebo ten Procházka byl jeden z těch, co jako
kdybych koukal na nějaký podcast, tak to respektuju, že mají jeho, takže to bylo něco, co jsme docela chtěli, no. Nějakýho basketbalistu? No, to asi jo. Já přemýšlím, že si znova začnu ten svůj podcast velmi. Tak bychom tady. Ty jsi směl kounu do smlouvy, frajere. Vítejte u začátku podcastu bez názvu. Měl Huba, vole, neštěstí, takže jsi dneska pěkný, takže jsem domluveno. Ještě jsou ty podílí zase na spátek. Takže poslední rozhovor ve té trojici. Měli jsme být upřímný. My jsme ale jo, jakože kdyby tak satoranský, nebo jako je to takový, že jako nejde samozřejmě jenom o čísla, ale jako většina těch sportovců, jako basketbal v Česku nebo takhle, tak to je takový, že tam podle mě není o čem se tolik bavit. To se jako já myslím z toho, jak ten sport znám, nebo ty lidi, jak znám. A to jako jsou to všichni super lidi, ale nevím, co bychom tam jako úplně rozebírali, že? Musíš, jako já to vybírám i tak, nebo s klukama, že podle pocitu z toho hosta, jestli řeknem, jo, jak s tím půjde pokecat. A jako tak přemýšlím a říkám, jako nechal jsem se asi dělat prdel, že bych to jakoby zkusil. Jo, takže takhle, ale když vidí, že je někdo jakoby vážnější, ano, tak si řeknem, jako, my si to chceme mít užít, takže jako ne. Jako, že to vybíráme, okay. z koho máme dobrý pocit. Chcem se tam zasmát, že jo, taky a prostě není to jenom vážný rozhovor. Pro nás je takový relax prostě jako společně. Kdybychom tam dávali forky a týpek tam jako sedí s kamenou tváří, tak to nebude moc takový příjemný. Ale to by mě třeba bavilo strašně, kdyby vy tři jste se bavili a ten host by tam takhle jenom seděl. Pane bože, ať už skončí, a vej, joky. Jo, to bychom si přáli, no, kdyby někdo odešel. My chceme jako no. někdo, jo, to je goal, no, jakože někdo prostě odejde, že je nasraný hrd. Ale my moc do nich ne, my jsme fakt na ně hodný, no, jakože si vždycky ptáme, nevadí o tom mluvit, jo, ne. A pak, můžeš to vystřihnout? Jo. S tím souvisí příprava, jak probíhá vaše příprava, jestli teda probíhá vlastně nějaká příprava. Říkali jste, že si pozvete kámoše, tak tam víte, na co se ptát, na co se neptát, co je citlivý téma. Ale přijde někdo, kdo nevíte třeba, jo? Tak nějaká příprava? Jako, je tam vždycky plánovaná příprava. My se o tom bavíme mezi sebou, jakože nenutně je to vždycky, že asi prolustrujeme prostě YouTube, internet, já nevím, Wikipedia nebo takhle o nich, ale tak záleží, jako když se koukne. Já to dělám, takže nevím, jako. Jako takhle upřímně, já to dělám, ale třeba jo, s youtuberama. Ale, takže schválně jste ho nechal odpovědět, ne, na příprava, moc ne, a teď oba dva řeknete, no jasně, my se připravujeme. Ne, na tím chci říct, jak moc, protože třeba, což vlastně ví i diváci, že často u youtuberových hostů, a to tady prostě přiznám, tak často já ani nevím, kdo to je. Jakože já se v tom vůbec nepohybuji. Protože jsme si ho vybrali, že on vlastně neví ten internetový jako, svět. Že, jako, to je pravda, to není zrovna, jako, že ne, se dělá srandu. Ne, to možná tak vypadá, ne, já to respektuju. Protože já tam mám tu stranu toho člověka, který prostě se zajímá z pohledu diváka, který prostě nezná toho člověka, jako toho youtubera, takže se tam někdy jako na věci, jako kdo to vlastně je, že jo. Takže děláš rozhovor s někým, o kom vůbec nic nevíš. Ne, to zas ne, ale nevím ty detaily, jakože různý ty YouTubeový kempy, tyhle věci často se tam probírají, ale to jsem jako úplně, že jsem o tom slyšel poprvé. Když se o tom ptá na takový, jak kdybys to vysvětloval babičce. Jo, a to je nějaká babička kouká, tak to je pravý. Jak to má být, dobrý, je to dává to smysl. A záleží od hosta, když je tam právě někdo jako Terry nebo nějaký hudebník, teď tam byl Zoot nebo ten Sensei, tak to samozřejmě vím nejspíš jako většinou nejvíc. Takže je to takový jako vybalancovaný. Takže já se třeba ptám na život, on se ptá na hudbu a on vlastně na volný čas, takže to tak je jako každý něco. Že koukáš tak, ne, on na volný čas. Že se ptáš na volný čas, tak co tak dělají ve volný čas? No, tak se zeptám. Ale to bylo hrozně random rozhrazení. To si tady jako vymyslel teď vládě. Tady, co děláš doma? Zastav otázka. Díky takovou otázku jsem ještě nedostal. Jako příprava prostě je jenom u nějakých, je to prostě těžší. Mm-hmm. Máte nějak nalajnováno, co bude v budoucnu? Kam to dotáhnete? Protože tak hezky skromně říkáte, že jste nejlepší podcast v České republice. Je to tak? Je to pravda? Myslím si, že to tak na půl myslíte ze srandy. Ne. Na 30% to myslíte ze srandy, na 70% tomu věříte a jste o tom přesvědčeni. Nebo takhle. Jo? Já myslím, že čím díl to říkáme, tím se to jako přelívá. Jste o tom víc přesvědčeni. Že jakoby na začátku ty procenta byly jinak, teď jsou zase jinak. My jsme jako byli ze začátku a já jsem říkal, jak to uvedem. A já jsem říkal, ty vole, jako máme nula odběratelů, tak jsem řekl, hej, řekneme, že to je nejlepší podcast na tom, jako v Česku. Když jsme to zakládali, tak my jsme se napsali do kanclu na zeď, že budeme mít nejlepší podcast v Česku. Že jo? A vlastně jako do roka se nám to stalo, protože jsme to měli každý na očích. A vlastně, jak jsme to udělali, tak a jsme to vlastně těm lidem vnutili,
tak si myslím, že jsme na dobré cestě. Jo, jo. No a to lajnování do budoucnosti, co bude nějaký plány? Kde budete za rok, za dva? Vím, že to je taková otázka, jak když se jdete někam přihlásit do práce a pánové, tak kde si vidíte za 25 let? Mm. Ale zajímá mě to s tím podcastem. Myslím, že společně jsme si asi neříkali třeba vizi za dva roky, ale jako máme, furt jako přemýšlíme nad jinýma konceptama, který tomu přidáme, jako jak se to bude rozvíjet, jako jo. Ale není to, nebo jako druh videí, víš, nebo druh podcastu, jo. Nebo streamu, nebo něco prostě takový, ale jako že přímo, že bychom si řekli goal asi za dva roky, podle mě jsme si neřekli. Ne, jako bychom chtěli těch 100 000 odběratelů, jsme si řekli, řekli jsme si do příštího roku, a teď už máme vlastně těch 80, jakože nám to fakt jako roste. Asi goal ne, ale jako víme, že to konzistentně furt dělat, ty díly, proto vydáváme jednou týdně, protože dělat víc podcastů týdně, takových podcastů hodně, tak to podle mě vůbec nedává smysl. Takže vlastně máme furt hodně hostů, které tam můžeme dát jako fakt i podle mě 2-3 let tam ještě, když to hezky rozstřídíme, protože ještě máme ten pořad, co tam povídáme jenom my. Jasně. To jsme teď moc netočili, ale to teď začneme, tak to vlastně budeme tím stříhat, si myslím, že to bude v pohodě, no, ale plánujeme projekty spolu určitě, jako krom podcastu. Podcast budeme dělat furt, ale ty projekty, které budeme dělat v téhle trojici, určitě ještě budou, no. Jak třeba vnímáte rozdíl mezi tím, co se vysílá v televizi? Teď to neberte úplně doslova, ale jenom abyste pochopili ten rozdíl, jo? Je všechno party, pan Šíp, Kraus, Dědek. A vy svým způsobem taky vlastně děláte jako rozhovor, akorát tam jste tři, není tam ten moderátor jeden. Je tam jistá podobnost, přesto si na tom YouTube asi můžete dovolit jiné věci, nebo jak to vnímáte vy? Myslím si, že to že ti lidi, jako jestli bychom měli srovnat jako talk jako show co přesně, a podcast, jak vnímám, jako myslíš? Jako, jaký je rozdíl mezi tím? No, ten rozdíl. Podle mě, jako v našem podcastu, ne obecně televize a podcast. Obecně. No jasně, kdyby vám řekli, hele, kluci, je to dobrý, půjdete do televize, jestli byste něco upravovali, nebo... Jestli by to nebylo stejný, tak nevím, jestli bychom do toho šli, já nevím, jak by, jakože... Nás baví ten tam koncept, podle mě, co máme. Jako, tam by byly podle regulace nějaký, prostě, že bychom tam nemohli se nějakým způsobem podle mě vyjadřovat třeba ty nějakých věcech, takže to bys asi nedělal, že? Jo, takhle, že bychom to byli, dali do telky třeba. Třeba, no. No, tak to vůbec, jakože já bych na to neměl vůbec nervy. Tam není ta volnost jako potom, že? No, takže... musí to být, já si myslím, že každá ta televize má nějaké jako kvóty, které bys měl plnit, oni ti budou nějak to jako trochu lajnovat. Jako moderátor můžeš být podle mě svůj, ale... A není to třeba jako spíš jenom jako disciplína, že teď prostě přijdete a vlastně bez přípravy ten rozhovor nějak jako dáte, jste tři, ukopete to. V té televizi, že by to byla jiná zodpovědnost, jiná disciplína? Protože by v té televizi bychom nebyli jako o sami sobě šéfové, že? Takže samozřejmě by to bylo úplně jiný tlak. No to byste produkovali sami, vy byste to té televizi dodali. Ne, kašlem na to. Pokud to bude mít peněz. Kdybychom tu televizi nevlastnili, tak asi to nedělal. No právě, že z toho bude mít víc peněz, si myslím, jako jednak, protože jsem něco s televizí dělal a ta podle mě moc dobře neplatí. Záleží na jakým seš postu, jo, ale jsme na Primě určitě moc neplatí. Jako takhle to řeknu, ale je to tak jako. Ale, no já si myslím, že ne. Že lepší to bude pro nás na ten internet. Stejně tam máme jako na těch dílech jako dost views, to ne, že bych se jako vytahoval, ale podle mě to by jsme taky v televizi neměli. Máte. No, máte. Právě, takže nám to... Ale mě ta cílovka nekouká na televizi. Ta, kterou my máme, takže... Jako, podle mě kouká určitě. Jo. No. Já když vidím televizi, tak se na to jako chci na to dívat. Já jsem neviděl. My jsme tam byli, tak začnu. Máte jako pocit, že televize... Potažmo třeba rádio jsou jako média, který už nedokážou oslovit mladou cílovku? Ne, to ne. Dokážou. Ale s tím internetem, s tím YouTubem se nemusíme snažit tolik jako právě rádio s televizí. Jo. Mně se na rádiu líbí, že to je hned. Tak, přesně. Máš nějakou informaci a hned ji řekneš. To je fakt jako perfektní jako věc. U té televize je to, já si myslím pro PR jako třeba do nějakého seriálu, nebo takhle to je podle mě za mě super. To jo. Jako moderování v televizi to už je o ambicích člověka, si myslím. A vlastně mít vlastní pořad v televizi je už nějaký sen. A to se týče těch vlastně, jestli vlastně, já si myslím, že to ovlivní úplně v klidu. Jako, ale není to už tak rozšířený, jako, takže by lidi každý večer si sedli a šli už
k televizi. Že už si ty programy vybíráš vlastně sám, ano, zpětný streamingy, ano, a tak ano, dále, streamovací služby. OK, to mě zajímalo, ten váš pohled. A ještě poslední věc. Dílka podcastu. Doba je rychlá. Řešíte dílku podcastu? Nebo prostě povídáte, dokud je zábava, jedeme, i kdyby to bylo pětihodinový? Jako podle mě, pokud je čas, tak klidně dáme. No, jako když to točíme, tak nemyslíme na to, jako že teď to musí skončit. Takže klidně dvě hodiny točíme, dáme to tam. Ale jako, že zase nechcem mít krátký podcast pod hodinu třeba. To mi zase připadá, jako že myslím, že ta hoďka je ideální, když to bude díl a bude to zábavný a budeme to všichni cítit, tak díl klidně. Ty jsi asi myslel tak, že ta dnešní doba je, že všechno je krátký. No, jasně. Ne, že třeba někdy je podcast, který má hodinu 30, pro mě strašně dlouhej. Ale chápu, že je to pokec a vlastně, když ten pokec je příjemný, tak chcete, aby byl co nejdelší. Tomu jako rozumím. Ale jestli jste třeba vypozorovali, že pokec hodinu a půl už je i přesto, že je příjemný, dlouhej. Ne, máme jako hodně i ten watch time. Jako vidíme na tom watch timeu, jak sledují ty naše videa, tak to sledují hodně. Jako v kuse. No, jako fakt dlouho. Dáš si to jako na tři kousky, že jo, většinou ten podcast třeba. Jo, podle těch statistik, co máme. V týdnu je čas. Jo, takže prostě pustíš jednu, pustíš během toho týdne, prostě si dáš tři kousky a máš zase pak nový na konci týdne. Na druhou stranu nám spíš právě chodí jako odezvy, když ten podcast je dobrý a byli jsme na stejné vlně, tak proč to není další, i když to má dvě hodiny třeba. OK, chlapi. Tak až budete psát e-maily a nikdo vám neodepíše a budete strašně v nouzi, tak si vzpomeňte, že máte kamaráda tady na Evropě 2. Neboj. A ten vás má rád. Díky, že jste přišli. A ať se vám moc daří. Děkujeme za pozvání. Díky, tak jo, zatím. Díky. Čau. Čus.